Já půjdu tam, víš, jo? A kde se nebude bát, tak dostane potom ty náboje, jo? Dej si tak ručičky na uši. Takže já jdu na to, jo? Ne do oši, jenom na uši. Mám jí to za krytu. Tak, děti, jste připravené? Můžeme, jo? A ještě jedna rana. Ještě vydržte chvílečku. Takže dáme tady kraju náboj, ale máme přichystané pro všechny, jo? Opice, ježa. No, to je to.